Takže čau, já vás vítám u dalšího videa, no a dneska tady máme druhý díl z otevírání fotbalových kartiček a dneska tady mám opět balíčky Fortuna ligy, je jich tam 8 balíčků a jsem tady takhle v autě, tady v autě si otevřeme dva balíčky a potom doma si otevřu těch zbylejch 6. Takže můžeme rovnou na to. Jdu otevřít první balíček. Takhle to otevírám, aby tam nebyla vidět ta speciální karta. A máme tady první kartu. Je to hráč Liberce a je to Miroslav Stoch. Takže si ho tady takhle odložím. Další hráč, Matěj Koubek z Bohemky. Jako další, David Šimek. Omlouvám se, že jsem to takhle řekl, ale mám tady Spartana, takže jsem šťastný. David Šimek. Potom je tady Spartan, David Minčev. David Minčev, další Spartan, takže si to tady dám jako speciální karta. Šimon Falta, toho jsme v minulém dílu otevřeli jako speciální kartu. Takže Šimon Falta sem. A potom kouč, který nekoučuje Jablonec, ale teď už koučuje Duklu Praha. Je to Petr Rada, takže speciální karta Petr Rada. Kouč, takže super. To byl první balíček. Takže já si to tady takhle dám a jdeme na ten druhý balíček, takže si ho rovnou takhle otevřem si ho, jsem to otevřel teda skvěle, dobře, můžeme na to. Jako první z Teplic Ladislav Kodat, jako další Lukáš Budinský. Jako další Ubunge Kpaj, super, slávista, to nechci. Dominik Hašek. Jako další Jusuf Hilal. Poslední bude Limited Edition Jan Sýkora. Takhle to vypadá, limitovaná edice, Limited Edition. Jan Sýkora. Takže tak, dám si to tady do speciálních. A to by bylo zatím všechno. Otevřel jsem si tady teda dva balíčky z těch 8. A těchhle 6 balíčků si otevřu doma. Jo, měl jsem teda 8 balíčků. 2 jsem otevřel v autě. A teď si pojďme otevřít těch zbylejch 6 balíčků Fortuna ligy, takže můžeme na to. Otevírám první balíček, uvidíme, co v něm bude. Super, další plzeňský hráč. Zrovna Plzeň nemám rád ze Slaví, ale tak to nevadí. Tak já si to tady takhle odložím, ty balíčky. Tady takhle. Tak a máme tady Jana Kopice. Potom Pavel Halouska. Lukáš Vraštil. A to tady ještě takhle. Právě tak. Martin Šejvl. Michal Leibl. Tak a pozor, máme tady speciální kartičku Filipa Žáka. V této sérii jsme jednou měli, ale nebyla to speciální karta. Ta karta byla jakoby normální. A tohle je limitovaná edice Filipa Žáka. Jak jsem říkal, v této sérii už jsme měli vlastně jednu kartičku normální, tradiční kartičku Filipa Žáka. A teď máme i speciální, takže limitovaná edice Filip Žák. Takže dám si tady do speciální.
Tak a jdeme na další balíček. První hráč bude z Budějovic. A bude to Pavel Novák, který ukončil kariéru profesionální. Takže Pavel Novák, Ladislav Dufek, Mick van Buren, Patrik Helebrand. Tu máme tady nějaký budějovický balíček, jak to tak vidím. Čtyři to kartičky zatím. A tři budějovický hráči, no tak to je hustý. Nechám to takhle třeba. Daniel Krr. Jak vidím, i bohemácký balíček to je, protože máme Jakuba Fulneka. Speciální karta, limitovaná edice, limited edition, limitovaná edice. Jakub Fulnek z Bohemky, takže tak. To byl druhý balíček. Teď jdeme na třetí balíček. A budeme mít debit, to už jsem viděl, ale neviděl jsem jakýho hráče. Budeme mít určitě debit. První hráč Jan Navrátil z Olomouce. Druhý Tomáš Frišta ze Slovácka. Třetí Tomáš Kučera z Teplic, potom Aleš Čermák, Tomáš Vondrášek, pojďme na to a díky moc. Tak já si to tady takhle poskládám. Máme tady debut rate Rocky. A je to Ousou. Ayham Ousou. Bohužel slávista, ale tak je to speciální karta. Takže tak, Ousou, dobře. Takže třetí speciální karta. A ještě tady máme tři balíčky. Takže jdeme do toho. Jdeme na to, pojďme. Tak, první balíček a bude to trenér. Speciální karta bude trenér. Viděl jsem to, protože tam byl někdo starý. Tomáš Zahradníček. Mojmír Chytil. Dva hráči jsou mouci po sobě. Jiří Klíma. Patrik Šimko. Matýjas Suchár. Suchár. A je to kartička ze Sparty a je tam i Ladislav Krejčí mladší a Tomáš Wiesner, takže dobrý, jsou tam i dva Spartani, ale je to Matýjas Suchar a speciální karta coach Jiří Krejčí z Pardubic. Takže tak. Už tady máme poslední dva balíčky. Tak, jdeme na předposlední balíček tohohle videa a bude to zase trenér. A já už vím zase, jaký trenér, super. Tak ten poslední balíček se fakt nebudu koukat, jako co je tam za tu speciální kartu. Tak, dobře. David Buchta. Ještě mě tady omluvte, tady si to srovnám takhle. Tak. David Buchta teda, Raimund Mikuš, Filip Kubala, Samuel Šimek, David Štěpánek z Jablonce a další speciální karta, a to je Miroslav Koubek z Hradce Králové. Takže tak, to byl teda tenhle balíček.
A pojďme na poslední balíček. Tady, jak už jsem prostě sliboval, tak se prostě nebudu dívat na tu speciální kartu. Bude to takový napětí. Kámo! Tak, máme tady hráče Mladý Boleslavy. A je to David Píchal. Takže tak. Jako další Jakub Klíma z Hradce Králové. Další Martin. Další Martin Nečas ze Zlína. Christ Tiehy z Liberce. Durosimi z Karviny. A jdeme na speciální kartu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Uvidíte to první. A je to... Pure Emotions. Tak to je kámo nádherný. Pure Emotions. Lidi, na tom mém telefonu to není vidět, ale to jsou tam takový kostičkovaný, takový pucle jako. A je to fakt příjemný. Takže jako speciální karta Pure Emotions Jiří Fleischmann. Pure Emotions, doufám, že to čtu dobře. Jiří Fleischmann. Takže tak. To bylo teda všechno. Lidi, tohle je štos normálních kartiček z tohohle videa. Ale ještě jsou nějaký kartičky, myslím, tady z toho auta, jak jsem otevíral, tak jsou tady, myslím. Takže tohle je štos kartiček z tohohle videa. Štos kartiček speciálních, který si ukážem. Takže v tomhle videu limitovaná edice Filip Žák. Limitovaná edice Jakub Fulnek. Potom žádná speciální karta, je to prostě normální karta, ale je to Spartan, takže pro mě je to hodně speciální. Je to Martin Minčev. Jan Sýkora, limitovaná edice. Petr Rada, jako trenér. Potom Miroslav Koubek, jako trenér. Potom Jiří Krejčí, jako trenér. Potom debit rate. Bohužel Slávy stál, tak co? Ousou. A potom tady ta speciální karta, která se mi fakt líbí. Ale ta Mostravák, ale tak co? Pure Emotions Jiří Fleischmann. Takováhle karta. Ani není jako třeba takhle nastojato. Ale je prostě naležato. Takhle vypadá ze zadu. Takže takhle. A ještě jsou tady takový na tom jako pucle nebo něco prostě takový motivy. A je to hrozně příjemný. Takže tak. A to by bylo teda všechno. Ještě vám tady ukážu štos úplně všech kartiček Fortuna ligy. Co mám? Fakt úplně všechny kartičky Fortuna ligy, co mám. Takže tak. A to bylo od tohohle videa vše. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase ahoj.